Dámy a pánové, chlapci a dievčatá, moji milí futbaloví samurajové, a co vám budu povídat, asi to vnímáte všichni stejně, v tuhle chvíli se řídíme do finále ligy a co víc, je potřeba si říct, že to vypadá, že to, co se děje, je na české scéně relativně neobvyklá věc, protože nastavba, proti které všichni, nebo spoustu lidí, jako mělo keci, nám přináší neuvěřitelné vyvrcholení. Během nějž se odvolávají trenéři, kluci chodí kam nemají, z různých týmů vzniká spoustu dohadů a různých zajímavých situací, kvůli kterým i dnes vysíláme tento 30-minutový speciál, ve kterém si o tom budeme vyprávět. Takže pojďme na to, bez nějakých dlouhých okolků. Jan Podroužek, šéf. Ahoj všem. Jednoho z týdeníku Sport, ahoj. A jeho kolega Jan Vacek, který mi teď tady nenaskakuje. Proč to mám černý? Normálně ne. Vacínovi to zmrzlo. I takové dny jsou. Mám ho tam zmrzlého. No nic, tak snad to restartuje, jestli nás slyší či vidí. Máš to taky zmrzlýho? Vidíš ho tam taky? Nevím, jestli se tomu tak pracovně dá říkat jako zmrzlý, ale rozhodně potemnělý. No to jo, tady tma, ale já vidím, že monitor má od to. Tak musí se odhlásit a přihlásit. Já mu to napíšu, kdyby to nevěděl. No, v každém případě čím teda začneme? Co bude první velké téma? Už to dělá. První velký téma musí být jednoznačně to, že ta nadstavba jde opravdu do nějakého dramatického závěru, který pravděpodobně vyústí, alespoň z mýho pohledu, ve velmi nečekaný rozuzlení. Byť může to být možná nějaký polibek smrti, protože víme, jak mi jde typování, tak teďka se asi v Plzni úplně třesou a hlavně na nás nesází, pro boha. Protože ano. To pak dopadne samozřejmě jako tragicky, že jo? Ale no, jako, dneska se teď to na všechno ukazuje prostě, že v tuhle tu chvíli, jaký ta Plzeň, pozici, v jaký Plzeň je, to dohrát v podstatě by byl hřích, kdyby se jim nevěděl. Počkej, ale vy dneska máte titulku, která samozřejmě nás uráží jako baníkovce trošku, že klíč k zápletce drží Hradec. Takhle my jsme Hradec porazili, nevím, jestli si to všimli. Vlastně suverénně. Suverénně, přesně tak. A myslím, že klíč záplece držíme my? Myslíš, že ještě do toho vstoupíte v posledním kole, jo, případně? Takhle, vy ještě máte teďka tu Slávy, no. Taky tak dneska Slávy a potom v Plzni, ne? No, Vacino, ty jsi tak pousmál. Zarkocí, ale Ondro, vy nedržíte v rukou vůbec nic. Jak to? Sorry. Jak to? Kdo to drží v rukou teda? No, v rukou to drží podle mě celkem pevně Plzeň, no. Adolf Šádek, a myslím, že Baník je víceméně trošku jenom jako kompars, nebo bude, a je způsobem i Hradec. Počkej, takže ty v tom máš jasno? Úplně. A na ně se nadážem. Tak čistě výkonnostně prostě Plzeň si uhraje 6 bodů z 2 zápasů. Plzeň si uhraje 6 bodů, říkáš. A vlastně se ani moc nenadřit, podle mě. Fakt? Myslíš, že jsou v takovým jakoby laufu? No, to si úplně nemyslím, že by byl v nějakým jako herním laufu, ale prostě máš to strašně blízko. Máš to strašně blízko a tým jako kalibru Plzně tady to nepustí. Ty vole, jako situace nepustila Slávě. Hele, podle mě poslední krok bývá nejtěžší, jo. A ten je samozřejmě jakoby doma a tak dál. Nevím, já si to nemyslím vůbec teda, že protože to bude takhle easy, že Plzeň vyhraje 2x2-0. Hele, v jakým rozpoložení pojede Baník do Plzně případně? Čekáš na nový trenéry, bude tam spousta změn, nehraješ vlastně jako o nic proti týmu, který hraje úplně o všechno. Ale vždycky se může samozřejmě stát. Jo? 10. minuta, penalta červená, OK. Ale za nějaký jako standardního průběhu to je podle mě hotová věc. Ale uvidíme. No tak hraješ taky o nějakou politiku, ne? Hraješ o nějaký jakoby body do koeficientu, který třeba věříš víc Slávy, že by ti pomohla, když chceš hrát příští letech Evropu.
nějaký politikum to tak je. S kým je Baník větší kámoš? Z Plzní nebo se Slaví? No ne, já myslím, že tam není nějaký jako velký rozdíl, bych řekl, mezi vztahem mezi Baníkem a Plzní a mezi Baníkem a Slaví. Neřekl bych ani, že tam je nějaká animozita mezi těma klubama trvalá, jako určitě ne. Tady někdo říká Boleslavi píská Berka a uvidá Franěk. Ještě chcete tvrdit, že Plzeň s Hradcem ztratí? Já říkám, že nestratí. Říkám to od začátku, že nestratí. No a Berka Franěk, to je berbrovské pozůstatky. Ano. Jako tady, no. No ano. Já nevím, jestli bych to takhle označoval, protože v případě, že by to tak bylo, tak by z té listiny se snažil Radek Příhoda rozhodně vyštípat, kdyby měl tyhle indicie, protože to udělal s několika rozhodčíma, nad kterýma tyhle ty přesně nějaký otazníky nebo pochybnosti byly. Jo? Čili nevím, jestli bych je takhle označoval, nevím, jestli by to určitě bylo fair. Jo? Ale to fotbalový zákulisí si je tím tak jako nejistý, ale poukazuje na to. Jo? Prostě na nějakou, nevím, jako, jestli to nazvat přízní, to asi ne. Jo? Nicméně jistou pochybnost tam mají o nich. OK, přetočím čas a když jsme se bavili před nastavbou, tak já jsem říkal, Plzeň velmi může jako uhrát na Slavii remízku a Sparta přijede do Plzně, vole, a bude to pro Plzeň možná relativně jednoduchý zápas. Podry, ty jsi se chytal za hlavu, že, vole, něco takového se určitě stát nemůže. Nevím, jestli nemůže takhle, já spíš se bavil o něčem jiným, že jo, proto jsme se tady i hádali, protože prostě já jsem to bral spíš v pohledu jako spartianskýho funkcionáře, ten přece, když uvidí vyhrávat titul Plzeň, tak si musí tabene logicky položit otázku, tak když jsem viděl, že jde Slávy porazit, že jde Slávy v dlouhodobý soutěži překonat, tak proč to nejsem já jako Spartan, jo, když to udá z pohledu funkcionáře Sparty a je to Plzeň, jo, která je v problémech finančních, kupí se jí dluhy a to momentum, tu situaci využije ona, a ne bohatá Sparta se všema možnýma jako přednostma, předpokladama pro to, aby to byla právě ona. Jo? Ale to, že zápas pro Plzeň byl vlastně jednoduchý proti Spartě, to se ukázalo jako čistá pravda. No? Jako čistá pravda, to je fakt. OK. Vacino, co ty a tenhle ten zápas? Jsi byl relativně klidný na Twitteru? Byl, protože to je prostě takový to utkání, kde ty vidíš velice rychle, jak to skončí. A smutný na tom samozřejmě to, že Sparta rozhodně neměla nějaký úmysl jako to Plzni usnadnit nebo jí něco jako přenechat. Sparta byla prostě rozkopána, úplně tak to jako bylo. A já jsem to tom titulu jako vypsal. Já jsem z toho týmu prostě cítil, že ten tým moc dobře ví, že přijdou jako změny. Čímž neříkám, že ten manšaft jako úmyslně potrhnou trenéra vrbu, to určitě ne, protože ty kluci hrajou trošku jako o sebe, protože pokud někdo vedení Sparty ten zápas viděl a jakože viděl, tak si může úplně důvodně říct, mají tady ty fréři bejt v tom kádru, jako je tady to pro nás ta cesta, když viděli ten jejich výkon. Takže já si nemyslím, že by to bylo jako nějaký jako úmysl odstřelit trenéra vrbu, ale cítíš to prostě. Cítíš, že přijdou jakoby nějaký změny, to se na tobě nějakým způsobem podepíše. Jako to mentální nastavení těch týmů bylo tak diametrálně odlišný, že to vlastně ani nemohlo skončit jako jinak. Nemohlo. To se to promítlo do toho, no. Úplně jasně. No, se to sešlo prostě dobře, Spartě špatně. Začneme Adamem Hloškem. Víme, kam letěl s panem Paskou? Den před zápasem. Já mám informace, že Adam Hložek nikam neletěl. Že cestoval Pavel Paska, že byl v Itálii na jednom nejmenovaném klubu a že Adam Hložek se s ním potkal na letišti, to je pravda, ale Adam Hložek nikde být neměl. OK, takže to byla jenom schůzka na letišti a vyznělo to celý blbě. Takovou mám zprávu já, že Pavel Paska skutečně v hranici byl, ale Adam Hložek ne. Tak asi to bude nejblíž pravdě, ne? Protože to by asi jako bylo šílenství, ne? To asi nechceme tomu nikdo ani věřit. A mě to ani jakoby nedává úplně smysl, kam by Adam Hložek jakoby teď měl lítat. Adam Hložek prostě pojede do destinace klubu, kam už to bude vypadat, že to opravdu jako směřuje. A tady v té fázi zatím Sparta ani hlavně Adam Hložek a jeho agent jako nejsou. OK. Musíme to lítat v rychlosti. Na Twitteru je vlastně, a celkově je to zajímavé, že
Mně píšou Spartani, řekni prosím tě, že ten Wiesner nevyhrál jeden souboj dopředu vole půl roku a ať prostě jako nám s tím pomůžeš a tohle. A jak jsou zoufalí a jak je to vlastně jakoby celý nebaví ta situace kolem vlastně té Sparty. Zároveň tam bylo spoustu, a teď se bavíme o trenéru Vrbovi, jestli skutečně on styky taká teď je těch 30 vteřin, jak on tam vyprávěl, že jo, a jestli skutečně on jakoby za to může. Jestli můžeme říct, že Vrba je z velké části důvod. Tak jak vy to vidíte? Je z velké části Vrba důvod, proč je Sparta zase tam, kde je? Začít? Dobře, no. Je z velké části tím důvodem, ale samozřejmě, abychom byli úplně jako, jak to říct, jako férový a hlavně opravdu vzali tu situaci komplexně, tak jak se brát má, tak musí začít u lidí, kteří ho přivedli do Sparty a kteří vlastně tuto chybu dopustili, kteří se proto rozhodli a kdy už vlastně v té době nějaký indicie ti mohli napovídat, že to prostě nemusí být dobrý rozhodnutí, který si bude povídat, řekněme, s ambicema nebo vizema toho klubu. A za to samozřejmě nese plnou odpovědnost Tomáš Rosický, který se k tomu přihlásil, k tomu najmutí Pavla Vrby, a nebo úplně to nejužší vedení klubu. A co je na tom zarážející, je, že vlastně si nedokázali v danou chvíli opravdu dobře vyhodnotit, že nemusí dělat vlastně vše dobré pro Spartu a že se přiklonili pouze k tomu, že má Pavel Vrba skvělý životopis a že to je úspěšný trenér a jednoznačně zkušený s velkým jménem, řekněme s velkým renomé. A třeba nabyli dojem, že právě tímto urvou, jo, což se samozřejmě nepovedlo, protože Pavel Vrba třeba ukazoval v tom působení ve Spartě, při tom působení v Spartě, že už dneska není prostě správně nastavená osobnost. Jo. Myslím si, že řeší spoustu okolních vlivů a ne to nejdůležitější, nebo respektive aspoň tak vystupoval, aspoň tak působil. Mám na mysli jeho chování, jeho podrážděnost, ale i třeba tak vystupoval na lavičce při zápasech a tak dále. To všechno vlastně ruku v ruce, je to strašně moc toho, co skutečně nepůsobilo dobře a zdravě. Pacino. Do určitý míry souhlasím, Pavel Vrba neměl do Sparty nikdy přijít, takže hlavní zodpovědnost za to, ten si vedli, a je úplně jedno, kdo toho výsledku byl, prostě postavil se na to Tomáš Rosický, takže to je primárně jeho zodpovědnost. Ale čistě zodpovědnost Pavla Vrby je, co se s tím týmem dělal od momentu, kdy on ho převzal a měl ho na starost, a tam to jde za mě, za ním do velký míry, protože dělal spoustu zvláštních rozhodnutí. A jak říkal Podry, ta jeho body language, prostě to, co jako neotecháš, to, co všichni vidí, to prostě jako sorry. Ten, jako, já jsem to psal v nějakém komentáři, fotbal se někam posunul, je úplně jinde a Pavel Vrba ne. No, v roce 2010. To mi jako chybělo, já bych chtěl být vlastně jako, nebo chtěl, že vždycky tak mám tendenci být smířlivý vlastně k tomu, protože jsem si všiml, že hodně Spartanů díky trenéře a že to nebyla vlastně vaše chyba a tak dál. Ale pojďme si říct, že Pavel Vrba měl ty vole s tím týmem tolik přešlapů během té sezóny, tolik signálů od vlastně neznalosti pohárové matematiky, ve který prostě to se nespleteš, to buď víš nebo nevíš, vole. Víš, to není jako, že aha, jasně, já jsem udělal chybu, nebo jsem to tak jako nemyslel, vole, hovno. Po spoustu jako takových zvláštních lidských přešlapů, kdy se zdálo, že nedokáže komunikovat ani s tím Bořkem, ani s tím Karabcem, že jim vlastně nedokáže jako vytvořit to, co bys očekával, že to bude nějaký předávání, otěží a tak dále. Zmíchání hloška, vole, na všechny posty na světě. Starší Krejčí, vole, na starší Krejčí na levém beku a ve finálovém zápase, kdy má něco udělat, tak Hložan brání Bogela a on řekne, on má dobrý hlavičky, vole, tak je to OK? Tak nevím, já nejsem odborník, jenom, ale přijde mi, že pak nemůžeš říct, že Pavel Vrba je vlastně jakoby OK, protože no, to do piči není OK. Jenom k tomu poznámku, tady to všechno do toho zapadá. To, o čem se tady bavíme, tak to přesně. No mi přijde, že to je to kruciální, ne? Že ano, přece může říct, ano. Že já jsem nechtěl posilit, já jsem s tím OK, mám všechny dobrý hráče. Tak to nejde brečet. No právě, a to je ta poznámka, kterou chci jako zmínit. On fotbal jako živelný organismus a velmi jako emotivní a tak dále, tak k chybám tě svádí, jo, aby si třeba se špatně... Dělá chyby. Takže je to celkem běžná věc v tom prostředí. A
nevyhneš se tomu, nebo velice složitě s tomu vyhejbáš, ale spíš co vlastně u Sparty ten největší problém je, že, a to znova zopakuju, co tady říkáme třeba už docela dlouho, je, že vlastně podmínky, které máš a ten potenciál toho klubu, jaký vlastně v tu chvíli je ti poskytnut, tak vlastně nedokáže nikdo dostatečně využít. A ten potenciál je opravdu obrovský. Já to zmíním znova, vím, že si to občas lidi dělají srandu, ale ty principiálně můžeš opravdu působit na úrovni vyspělých evropských klubů. Velmi vyspělých. Protože máš souhlasíte prachy s tím, co řekl Caplar? Real Madrid východní Evropy? Já bych neřekl Real Madrid východní a střední Evropy, to bych neřekl. Já to vidím spíš někde. Je trošku jako přestřelený, ale jako... Jo. Přijde mi to přestřelený a myslím si, že principiálně to ani není pravda, protože když bychom se bavili o principu Realu Madrid, tak to je právě ten top absolutní tý pyramidy fotbalový společně s dalšími 8-9 klubama a ty se skutečně chovají v tom prostředí fotbalovém úplně jinak než celý zbytek těch klubů. Jo, úplně jinak. Mají jinak nastavený příjmy a tak dál, takže to je daný z podstaty věci. Nicméně Sparta by se mohla skutečně chovat například jako ten Ajax, teoreticky, principiálně. Jako to, tam je to přirovnání velmi, velmi příhodný. Jo, a opravdu ten potenciál toho klubu je veliký. Je veliký, jsou tam peníze, prostě je tam zázemí skvělý, je tam hráčská základna a dá se skutečně na něčem stavět a budovat. A tohle se tam oni naplňovat, to je ta škoda. Pacino? Jo, já jsem ten text od teda Capára čet a nedávám mu to úplně žádnou relevanci, protože to je člověk, který o Spartě neví vůbec nic. Vidí možná něco zvenčí a to je pro mě jakoby neúplně podstatný pak jeho názor, to říkám úplně otevřeně. Můžeš udělat přešlapy z pohledu trenéra Vrby, můžeš udělat jakoby nějaký chyby, ale nesmíš se dostat do situace, že už neuděláš vůbec nic. Což byl případ toho posledního zápasu ve 20. minutě, Plzeň jde do 10, ty hraješ, prohráváš 2-0 a místo, aby si cokoliv udělal, ty vole cokoliv, nehraješ o nic nehraješ, tak on udělá to, že stáhne prostě Michala Sáčka z zálohy na pravýho beka, vyndá Tomáše Wiesnera, dá tam křídlo. To je jako všechno. Tak v ten moment já jsem viděl, že je konec. Že je po Vrbovi, protože v takové situaci přece musíš něco udělat. Cokoliv, jít do nějakého rizika, ale nemůžeš prostě neudělat jakoby nic, víceméně. A tam jsem jako viděl, že to nastavení trenéra je takový, že je to vlastně jenom čekání na smrt, která zákonitě musela přijít. Jako. A Wiesner šel až poločase, nebo? Wiesner šel krátce před poločasem, nějaký 39. minuty, myslím. Jo, OK. Pojďme dál, otočíme list, protože je to dneska sprint půlhodinovej. To krátký video Bořka Dočkala. Jaký z toho máte pocit? Já z toho mám pocit ten, že Bořek Dočkal si moc dobře uvědomuje, v jaký je situaci, co je ten klub. A těžko asi to video mohlo vyznít jako nějak extra pozitivně nebo jako... Ne tak depresivně jako vyznělo, to si myslím, že je poměrně evidentní. Nemyslím si, že je úplně šťastný to načasování věc s tím jako znat takhle v pondělí ještě vlastně po konci trenéra Vrby. Nicméně, co mám zprávy, tak takhle se prostě Bořek s klubem domluvil, takže jako OK, ale samozřejmě on odchází v atmosféře, která prostě není dobrá, bohužel. Ale jak to tak bývá na posranýho jahy, to spadne. Prostě se ti to sejde a nedaří se ti nic. Podry? Mohl být pod nějakým, řekněme, tlakem toho okolí, prostě možná, že na něj třeba dolehlo to, kdy třeba sám cítil, že veřejnost mu ne úplně přeje vlastně, jo? Že spíš už k němu víc a víc začínají dolíhat ty zprávy, už se na to vykašli, prostě už třeba na to nemáš a tak dále. A v danou situaci se prostě rozhodl to řešit. Možná v momentě, kdy si říkal fajn, tak teďka tady Sparta řeší víc blbejch věcí, tak to do toho přidám a prostě zabalíme to do nějakého dne jednoho a prostě od toho pak už půjdeme, jo, že se to vlastně nerozvleče do více dnů, nevím. Je taky otázka, jak to vůbec vlastně chápou spartianský fanoušci, myslím po všechně, jestli vlastně z toho mají jako, když řeknu blbě, jako radost toho rozhodnutí, anebo jestli jsou spíš skleslí, jestli jsou spíš zklamaní. Jo, to je taky další možná aspekt té věci. Ne, tam jenom, že ono to má jakoby objektivní příčinu samozřejmě, že Sparta hraje dneska poslední domácí zápas sezóně a pro Bořka Dočkala je to vlastně poslední možnost nějak se s fanouškama rozloučit, ale to i to rozhodnutí on neudělal o víkendu, to už nějakou dobu jakoby v sobě věděl, že bude právě. Takže jestli prostě se to nedalo oznámit třeba ještě jakoby dřív, ale to je těžký, to je jakoby těžký. No, tady bych asi Spartě ani jemu úplně nic extra jakoby nevyčítal.
Dostaneme se k němu ještě v tom zítřejším nebo pozítřejším vydání v té obsáhlé verzi. Musím říct, že mě jako fanouška fotbalu to mrzí, tenhle ten styl vlastně, který kolem Bořka v posledních jako měsících je, byť jsme samozřejmě taky mu občas měli prdel, ale vlastně spíš jsem chtěl jenom takovou myšlenku, že dokázal by Bořek, kdyby Sparta, řekněme, byla na úrovni Slávie v tuhletu chvíli, kdyby to tam klapalo a to družstvo hrálo, tak byl by on takový Stanču? Ne. Když Sparta naposledy klapala v lize, tak měla v sestavě pravidelně hrající například hráči, kteří jsou mu typologicky docela podobní, a to byl Josef Užbauer a Marek Matějovský, a ty hráli v té době ve Spartě opravdu jako prim. Jo, Josef Užbauer se dokonce v té sezóně stal i nejlepším střelcem ligy. No a takže Bořek tam byl nejlepší nahrávač taky, ne? Evropské ligy. A Bořek dočkal tam byl taky součástí toho, takže dá se říct, že v momentě, kdy mužstvo běží, tak tyhle ty typy hráčů ti z něj jako tak nějak automaticky vylezou jako takový ty největší nositelé toho pozitivna, jo, nebo tý hezký hry předváděný. A to se ptám, jestli kdyby Sparta klapala, tak jestli by Bořek mohl hrát díl a lépe díky tomu možný. A vlastně bylo by to jako celý pro ně jako příjemnější, jestli prostě proto nemá smůlu na to, že to je v prdeli a hraješ to s týmem, který to nedokážou hrát. Proto jsem i zmínil vlastně tu možnost, jestli třeba na něj opravdu nedolíhalo ten tlak toho okolí nebo těch fanoušků, nebo toho, že stále k němu víc a víc přitekla jakoby ty kritický ohlasy prostě toho, jako že na to prostě nemáš a že už ho vlastně nikdo moc ani v tom klubu jako nechce a že je třeba negativní taky v některých zápasech až příliš, jo, a že možná to urychlilo ten jeho, to jeho rozhodnutí. No ty vole, když jsi nastavený tak, že v 50. vteřině zápasu letíš nejrychlejší sprint zápasu svůj za rozhodčím, tak a řveš na něj, tak je to jako takový divný v Plzni. Vacíno, ty jsi chtěl něco říct? No, já si jako myslím, že u toho Božka Ročka, jak říká Podry, já si myslím, že to je trošku jinak, že on sám prostě vycítil, že už to výkonnostně není na tu úroveň, co on by jako chtěl, a on dopředu řekl, že nebude chtít dohrávat sezonu nebo kariéru někde v Boleslavi, aby tam dostřídával jako 13-14 hráč. A já myslím, že v té Plzni to bylo úplně krásně v tom zápase vidět. Tam bylo v prvním poločase 3 nebo 4 situace, kdy Bořek mohl uhrát jakoby relativně těžký balón na půlce půlky Plzně, a kdyby ho uhrál, tak pak by byla ta jeho síla. Pak on by dokázal tu situaci vyřešit, ale on už tady ty balony prostě neuhrává. On je prostě neuhrává a to je pak jako obrovský problém. Musíme si říct, že on je jako jiná typologie, než je Marek Matějovský nebo Pavel Horvát. Ty to hráli jakoby z nižší pozice, měli to snažší, ty balony dostávali do snadnějších jakoby situací, si je přebírali a Bořek Ročka prostě hraje nahoře a tam, když ten balon jako neuhraješ, abys potom mohl udělat ten rozdíl, který on by byl furt schopný udělat a byl by schopný udělat za 5 let, protože to prostě v té noze máš a to ještě vidíš. A když on hráváš ty balony, tak je to obrovský problém. A to si myslím, akorát že on jako cítí, že už to Jo, akorát tohle to není o typologii hráče jako takový, protože on jim může být skutečně celkem podobný svojí výbavou fotbalovou, těmhle s těm hráčům, jako je Marek Matějovský nebo Pepa Užbauer nebo ten Pavel Horvát, ale jim byla dána určitý fázi kariéry těm hráčům, a třeba to teďka má i Marek Matějovský v Boleslavi, kdy jim je vlastně trenérama snížená pozice, to znamená, oni jdou třeba blíž před svoje obránce, hrajou najednou z jiného perimetru jakoby ty balony, dostávají se do hry trochu jinak a možná i mnohem příznivějíc pro tu svoji část kariéry, pro to, jak třeba ztrácejí na rychlosti a tak dál. A přesně jak říká Vacino, Bořek Ročka vlastně pořád zůstával předsunutý před tou zálohou, zůstával pod tím útokem a tudíž na něj vlastně byl nakládán ten tlak vlastně toho hráče, který musí v danou chvíli zrychlit fotbal, celý to zdynamizovat, a možná už to opravdu na něj bylo moc. Možná, že by mu prospělo, kdyby vlastně v té své výbavě hráčský se sesunul trochu níž na hřišti. Třeba by mu tu kariéru prodloužilo. Těžko říct. OK, pojďme tohle zabalit. Potřebujeme sprintovat dál. Bavili jsme se tady posledně, respektive ty si nadhodil téma, Podry, že Slavia udělá všechno pro to, a někteří to pochopili trošku jako, že vytáhne balík peněz a začne rozlívat ten penězovod, což no, si myslím, že blbě, nemyslel, to jako, no ne. Pánem Bohem, na to srát. Ale patří do toho všechno pro toto, že Mejdr, vole, s Vlkanovou sedí ve VIPu jak dva blbci s prominutím, byť jsou to určitě sympatiáci, na zápase, vole, Slávie ještě v téhletý sezóně a teď budou hrát proti Plzni? Bych řekl pravdu, tak já vlastně nechápu, proč se toho utkání zúčastnili notabene v momentě, a přiznává to i Richard Jukl, jako jeden z členů nejužšího vedení Hradce Králové. Oba dva kluby byly domluvený na tom, že Slávia nebude tyto hráče kontaktovat mimo vědomí Hradce Králové. A
toto bylo vlastně ze strany Slávie porušeno. Takhle o tom mluví i Richard Jugl na svoje ústa. A mimo jiné také říká druhou větou, že se mu za to třeba i Jaroslav Tvrdík, předseda Slávie, omlouval. Jo? To znamená, aby narovnávali vztahy a třeba, aby došlo potom k nějaký následní schůzce a jednání o nějakých přestupech. Jak moc velká motika musíš být, ale že tam jdeš, vole? Je to prostě fakt jako, myslím si, že v tuhletu chvíli zafungoval, v úvozovkách zafungoval, jakýsi nesoulad prostě nebo nedostatečná komunikace mezi členama, jako mezi funkcionáři Slávie nebo realizačním týmem a funkcionáři Slávie. Protože jestliže na jedné straně se domluví s Hradcem, že ano, nebudeme tedy kontaktovat hráče, tak není možný, aby je potom Slávia ústy kohokoliv hráče pozvala na ten zápas. Prostě to je... Pacino. No, podle toho, že tak jako hezký kulantně, jak on má ve zvyku, hele, je to vlastně úplně jednoduchý. Máš tady klub, který si myslí, že může úplně všechno. Že může prostě úplně všechno. A teď zjistil, že vlastně se najde jiný klub, nepoměrně menší, regionální, který za sebe prostě nechá dělat úplný kokoty. Je to jako úplně jednoduchý. To, že Slávě takhle funguje, dlouhodobě víme, že si chytí hráče, až pak jde teprve za klubem toho hráče jednat o tom transferu, to jako, a já jí to nezazlívám, je to prostě biznis, úplně OK, to je v pohodě. Určitě nebude jediná, kdo to dělá. Bidu na to dělá asi nejagresivnější. Ale že pak tam ty fréry se jako posadíš, tak to si za to můžeš sám. To, že oni dneska nebudou hrát proti Plzni a že ta Plzeň to bude mít tím pádem nepoměrně jednodušší ten zápas, to je za to si může Slávě sama. Nazdar, vyřešeno, tam jako není vůbec o čem jiným se jako bavit, tady to prostě nemůžeš udělat. To je z opravdu taková jako arogance moci, že prostě si ti to může někdy vrátit. Prostě může, no. Oni nebudou hrát proti Plzni? Nebudou. Jakože kvůli tomu, že byli na tom fotbale? No, vysvětlení oficiálně je zranění a zamotaná hlava z několika nabídek v případě Jana Mejdra, ale tak pokud jakoby samozřejmě nebudeme si hrát na pitomce a dáme si jedna dohromady, tak máme. A Vlkanova? Vlkanova to je kvůli tomu zranění. OK, to je zajímavý. Takže si Slávia nepomohla úplně. Ale to hlavně nedává smysl, že jsme se o tom ráno s Podrym bavili. Teď Slávia přece jakoby s těma hráči může být v kontaktu, úplně v pohodě. Tak. Ale nemusí je nikde vystavovat ve vitríně, ne? Pro boha živýho, jako. Víš? No, já tomu jako nerozumím, no. No právě. Já tomu nerozumím ani z jedné strany, ale chtěl jsem znát samozřejmě váš názor. Blížíme se do finále. Je to strategická chyba. A vrátila se jí vlastně strašně, jako bouchlo jí to do ksichtu, tý Slávy, hrozně, jako ta bomba. Jo, že, a třeba to ani nebylo myšlení špatně, to člověk neví, jako to je úplně jedno, jo, ale je to prostě strategická chyba. A možná třeba nečekali, přesně jako tomu mluvací, no, možná ani nečekali, že se Hradec tomu postaví takhle drsně, jako, že opravdu si uhájí své, protože každý klub totiž má právo si hráče svoje pod smlouvou chránit a tudíž vyžadovat skutečně nějakou, řekněme, etiku, že prostě nebudete nám zajíždět do hráčů, kteří jsou pod smlouvou. To si můžeš dovolit až v momentě, kdy tomu hráči opravdu dobíhá poslední půl rok smlouvy. Pak už můžeš kontaktovat toho daného hráče bez vědomí jeho mateřského klubu. To už ten hráč přestává být tak trochu pod tím dozorem, už trochu se utíká. OK, já těm dvěma koupil lístky do Slávie. Šádek. Dobrý tah. A nedivil bych se. Ale když jsme u těch tahů, každý tým může taky vetovat rozhodčího, ne? Nemohla ano. Náhodou Hradec dneska vetovat ty dva? Franka s tím? No Slávě, no. Pokud mě tak vetuje Berku, který píská Plzeň v Hradci, nebo v Boleslavi, tak Slávě Berku vetuje, pokud vím. Ale nevím úplně důvod, proč by to měl dělat jakoby Hradec. Jo, ok. No, tak. Jako řekněme si, že Hradec on si hraje, jako jo, dneska. Mě nějaký svý cti, samozřejmě tohle je dobře, ale jako reálně o nic nehraje. No asi. OK. A pojďme ještě naskok na konec tabulky. Jsou Teplice tím, kdo zařve do té baráže? To záleží, hele, jak dopadnou ty poslední, protože oni ještě žijou, jo? Žijou, ale jsou tam nejnamočenější a teď je důležitý, protože mě vypadl poslední kolo Bohemka, Teplice mají doma Pardubice. A Teplice mají doma Pardubice, Zlín hraje doma s Jabloncem a Bohemians hrajou s Karvinou. Ano, ano, Bohemians doma s Karvinou. To je blbý pro Teplice, upřímně si pojďme říct. No. No. Protože i v případě výhry Teplic, by jako to nemuselo stačit, protože jestli Bohemka doma porazí Karvinou, tak Teplice zůstávají předposlední, tudíž tomu neutečou. A teď je otázka, jak dopadne právě ta druhá liga. To
která do toho ještě může promluvit. V případě, že se Sparta dostane na pozici číslo 2 nebo 3 ve druhé lize, tak se bude hrát pouze jedna baráž, do který půjde ten 15. tým, což jsou momentálně Jasně. Teplice. A nebo se budou hrát dvě baráže a to už tím by tam kupíli Teplice. Tím pádem buď Bohemians nebo Jablonec. Přesně no, tak. A vzhledem tomu, že Sparta jede do Líšně a nemá no, trenéra, respektive má, ale ne toho svého stabilního trenéra, ten je u Ačka, tak jako by si myslím, že Teplicím, na Teplicím asi trošku stahuje voda, jako no. Oni ještě teoreticky můžou do té baráže nebo na tu 14. příčku spadnout i Pardubice. No, ale nevěříme tomu, že Teplice tu baráž zvládnou v pohodě úplně? No, můžou asi, no. Tak to jako... Jak se hraje baráž? Na jeden nebo doma venku? Doma venku. Tam je strašně důležitá jedna věc, kterou kdysi mi říkal zkušený trenér Pavel Tobiáš. Říká, hele, vem si, že prvoligový tým, to zní možná paradoxně, ale prvoligový tým do té baráže jde po sezóně, která pro něj byla hrozná. Kdy většinu zápasů prohrával, a ten tým může být pod nějakou psychickou dekou, řekněme, toho, že prostě fakt máš víkend co víkend nějakou hrůzu prožiješ, nebo prostě seš nespokojený, nešťastný, prostě kumulují se ti ty neúspěchy. Zatímco ten druholigový tým do té baráže jde spíš jako pozitivně naladěný, že? Protože ten měl naopak tu sezónu hezkou. Spíš vyhrával, spíš se mu dařilo. A teď je otázka, jak se taková věc může do té baráže promítnout. No v hokeji to Kladno zvládlo úplně v klidu, relativně. Ale vám. Přesně tak. Jo. OK, pojďme na to. Rychlý tipy. Hradec Plzeň. Přes ty výsledky. Pojďme. 2. No Plzeň, přesný výsledek dáš, jaký? 0-2. OK. Já dám 1-2. OK. 1-2. Já dám 1-1. Ostrava Slavia. 0-1. Jo. Já dám taky 1-1. Sparta Slovácko. To by byl lapsus jako hovado. Sparta Slovácko, tak já dám 2-2. Co říkala Cino, ty? 3-3. 3-3? 3-4. Ty dáš 2-2. OK, tak já dám 2-0. A... pátek, Boleslav Olomouc, jasně to asi ne to. A ještě se hraje dneska Juve Inter v finále poháru. Jediná trofej, co může Juve získat. Tak jak to vidíte tam? Hele, italský fotbal. Dál. Italský fotbal, ty ve... Mám se vrátit do 80. a 90. let, kdy byla italská liga nejlepší na světě. Já vím, potřeba. Okay. Ne, jako... hele, to je, ne, hele, to je všechno, já musím běžet, to je půl hodiny. Italský fotbal to spolehlivě zabil celý. Pořád spolehlivě zabil. Pořád v prdeli. Dobrý, a čas taky. Vidíme se ve čtvrtek, anebo v pátek, to se ještě domluvíme. Děkuju moc za tenhle ten sprint. Vy si užijte samozřejmě dnešní dramatické kolo. Já typuju dvě remízy v rozhodujících zápasech. Uvidíme. Čau. Čau. Tak jo, tohle byl Zajíc ve sprintu. Díky moc a uvidíme se ještě tento týden.